Návrat k sobě skrze dotek. Buněčná a duchovní obnova a napojení na zdroj. Dnešní sezení bylo opravdu silné, tak silné, že se mi jen těžko hledají slova. Ale stejně jako se rodí nový dech, když se duše znovu spojuje s tělem, přichází i tato slova. Jemně, s respektem a vděčností. 2 ženy, 2 cesty, 2 vesmíry. A přesto to bylo jedno jediné pole. Pole jednoty, pole zrození, pole uvědomění, pole návratu, pole rozpomenutí se. Sezení, u kterých jsem byla dnes přítomna, byla velmi hluboká. Obě ženy přišly s tichým voláním, každá trochu jinak, ale v jádru velmi podobně. Pomoz mi znovu si vzpomenout, kdo jsem. Pomoz mi cítit své srdce. Pomoz mi v návratu k sobě. Možná, že to sami ani doslov takto nespojili, ani by to tak neřekli, ale jejich těla mluvila. Mluvil jejich dech. Mluvila jejich přítomnost a zdroj zrození odpovídal. Pamatuješ si, jaké to bylo, když jsi přicházela na svět? Při zrození procházíme mostem zapomnění a mnohdy se pak cítíme odpojené, prázdné, oddělené. No aby taky ne. Jedna z žen právě dnes přišla s tímto tématem. V jejím těle byla jemná staženost. Jako by se bála, ale nevědomě. A její buňky volaly. Kde je to spojení? Ještě ho mám? Ještě si pamatuji ten zdroj? A já ji provedla procesem znovuzrození duše do těla. Do vtělení duše do lidského, pozemského těla. Položila jsem své ruce na její tělo. Naladila se a nechala prostor k tomu, ať mluví právě její tělo. A ono si začalo vzpomínat. Slzy se tiše kutálely po spáncích a srdce se začalo otevírat. A najednou to tam přišlo. To hluboké aha, ne logické, ale tělesné. Hlavou to lze jen těžko chápat a porozumět tomu, co se právě děje. Ale tvá duše, tvé srdce si to moc dobře pamatuje. To tiché vědění, že když se duše vtěluje, nese si sebou světlo. Že se nestrácí napojení na zdroj, že se nestrácí spojení s ním a s tím, co nás přesahuje. A tady je právě to místo, ten bod, kdy jsme byli od zdroje odpojeni. Hned v porodnici, kdy nás po narození odstřihli od naší placenty, kdy nestihli doputovat naše kmenové buňky z placenty do tělíčka, aby nás po celý život vyživovali a vedli. A my se pak snažíme, hledáme a cítíme se ztraceně. Najednou upadáme do zapomnění. Duše si však vzpomněla. Napojení na zdroj nezmizelo, jen na chvíli utichlo spojení. Žádná duše se nestrácí, žádné světlo nezhasíná. Jen někdy potřebujeme někoho, kdo nás na to znovu jemně upozorní. Kdo vytvoří bezpečný prostor, kdo se dotkne, kdo připomene. A přesně to se stalo dnes, když pak žena prošla procesem do vtělení duše do těla, přiměla jsem ji udělat kotrmelec, aby se to vše ukotvilo a zvědomilo v těle. Ona se pak na mě podívala a s úsměvem v očích i na tváři mi říká: Ty jsi láska, ty jsi božská láska. Zatajil se mi dech, polila mě vlna velké vděčnosti. Zrcadlila mi to, co sama někdy zapomínám naplno přijmout. A zároveň někde v hloubce to moc dobře vím. Jméno duše, které nosím a používám,
Mé jméno duše, Ladia, není žádná náhoda. Znamená totiž božskou lásku, čistou duši. A ve spojení s Lucií, což je světlo a světlonož, byla jsem vděčná, dojatá a svobodná. Tělo chce tančit, když si vzpomene na světlo. Měla jsem chuť tančit, smát se, vlnit se ze společné práce, kterou jsme tady právě teď udělali. A tak jsem to udělala a pozvala ženu, ať se přidá. Byli jsme jak dvě malé holky na rozkvetlé louce, bezstarostné, usměvavé a šťastné. Naše těla se pohybovala, jak chtěla a potřebovala, bez přemýšlení, jen plynutí, dech a radost. V tu chvíli, což jsem zjistila až později, mi žena, co byla u mě ráno, poslala zprávu. Jsi nejbožtější. Rozesmálo mě to. Přesně v tu chvíli, když jsme tu tančili a radovali se ze znovu propojení se zdrojem. Zároveň se to ve mně usadilo jako další střípek mé osobní mozaiky a vzkaz od zdroje. Jsi tam, kde máš být. Mezi nebem a zemí. V tanci, doteku, v posvátném prostoru mezi vtělením a vzpomínkou. Terapie pro ženy jako návrat domů. Vnímám v sobě napojení na zdroj a zároveň hluboké propojení se zemí, se šamankou ve mně. Jsem mostem mezi světy a mé ruce to moc dobře vědí. Každé ošetření, každý můj dotek, který nabízím, není jen terapie v běžném slova smyslu. Je to terapie pro bytosti, které volá jejich vlastní duše. Terapie, která vytváří prostor pro návrat k sobě. Terapie, která nese otisk buněčné a duchovní obnovy. Dotek jako brána k buněčné a duchovní obnově. Není to jen masáž, není to jen technika. Je to posvátný návrat. Dotek, který připomíná, dotek, který obnovuje zdraví a harmonii. Dotek, který říká, jsi celá. I se slzami, stíny, i se světlem, silou a moudrostí. Není čeho se bát. Ženy ke mně přicházejí unavené, vyčerpané a přetížené, ztracené sami v sobě a já jim tak rozumím. Moc dobře je chápu. Já jsem tam byla totiž taky. Vím, jaké to je být silná a přitom na dně. Pečovat o dítě, partnera, podnikání, rodiče a zapomínat na sebe. Proto, když přiložím ruce, nepřináším techniku. Přináším prostor. Tvoje tělo mluví, tvoje duše volá, slyšíš je, vyslechneš je. Možná se teď v tobě něco pohnulo. Možná, že cítíš jemné mravenčení, anebo se ti tělem rozlévá klid. Možná se ti chce plakat, pociťuješ nárůst nevysvětlitelného vzteku. Možná se ti chce tančit, anebo všechno dohromady. Vše je v pořádku. Ty jsi v pořádku. To je tvá paměť. Tvá duše si vzpomíná a volá po tvé pozornosti. Slyšíš ji? Vyslechneš touhu znovu se propojit, spočinout v bezpečí, znovu obnovit energii a moudrost svého těla a duše? Přijď si to zažít. Přijď zpátky k sobě. Přijď prožít napojení na zdroj. Dopřej si prostor pro buněčnou a duchovní obnovu. Terapie pro ženy, které chtějí cítit víc. Terapie pro tebe. Těším se na tebe. Lucie Ladia a terapie nové doby, co vyladí tě do pohody.